Součástí veletrhu For Arch v PVA Expo Praha v Letňanech je také architektonická přehlídka Young Architect Award. Více informací zjistíme od paní inženýrky, dobrý den, paní inženýrky Dany Sklenaříkové. Dobrý den. Dobrý den. A pana Davida Surmaje, dobrý den. Dobrý den. Tak prozraďte mi, co je vlastně cílem celé této soutěže? Vyhledat pouze mladé talenty, a nebo je třeba jim najít nějaké uplatnění? Prozraďte nám k tomu něco více. Samozřejmě, že to je jeden z cílů, jak upozornit na talenty, zmapovat tvorbu mladých budoucích architektů, ale nás k vypsání této soutěže vedla i snaha o podporu diskuze na téma veřejný prostor, který nás obklopuje, který spolu vytváříme, který nás ve svém důsledku samozřejmě ovlivňuje, a proto jsme se zaměřili tímto projektem na tu mladou budoucí generaci architektů. Jsou to studenti a architekti do 33 let. Snažíme se zapojit do tvorby kvalitního veřejného prostoru a vést je k přemýšlení o profesi architekta v širších souvislostech. A jak je vnímána takováto soutěž vůbec tou odbornou veřejností, těmi už uznávanými lídry v těch svých oborech? Za ta léta, co soutěžní přehlídka probíhá, tak je už vnímána pozitivně, probíhá pod záštitou České komory architektů. To znamená, že soutěžní podmínky vycházejí z komorového soutěžního řádu. Opakovaně v rámci odborné poroty spolupracujeme s respektovanými a renomovanými architekty a pedagogy. A podporu vyjádřila i paní architektka Eva Jiřičná či Bořek Šípek, kteří přijali roli čestných patronů této soutěžní přehlídky. No tak to je dobré slyšet takhle vyhlasná jména. No a jak se daří naplňovat vize, které jste si dali za cíl splnit? Jednou z vizí, to už jste i zmínil, je abychom mladé architekty jim pomohli na tom startu té jejich profesní kariéry. Uvedu jeden příklad za všechny, kdy loňský vítěz dostal nabídku od generálního partnera soutěže, což je společnost Betonbrož, a i v letošním roce, jak jsme byli informováni, ta spolupráce pokračuje. Tak to jsem rád, že ty talenty nezapadají, protože jsme zvyklí ze spousty těch talentových soutěží, že vlastně potom nenacházejí ti vítězové uplatnění, takže u vás rozhodně toto nehrozí. Všechna přihlášená díla vždycky prezentujeme veřejnosti v rámci putovní výstavy, a protože tato přehlídka je doprovodnou soutěži veletrhu For Arch, tak první zastávka se nabízí, a to je vždy na veletrhu For Arch, kde vystavujeme všechna přihlášená díla. Z Prahy se potom výstava přesouvá do dalších měst, ve kterých sídlí fakulty architektury, takže skutečně putujeme po celé republice. No a vy jste manažer soutěží, které se nazývají SUSO. Já jsem naprostý laik a vůbec nevím, co to znamená. Můžete mi to malinko nějak přiblížit? Tak já se starám o projekt, který se nazývá Soutěžní přehlídka stavebních řemesel SUSO. SUSO je zkrátka staršího názvu, který vycházel ze soutěž učňů stavebních oborů. A tenhle projekt vznikl před 18 lety jako doprovodný program při veletrhu For Arch. A mezi tím prošel velkou proměnou, troufám si říct k lepšímu, a od dnešní době je největší soutěžní přehlídkou a řemesel, studentskou přehlídkou řemesel v České republice a na Slovensku. Od roku 2013 jsme tento projekt povýšili na československý projekt. Dobře. A můžu si tedy představit, že to probíhá pravděpodobně v rámci celého roku a potom na For Archu je nějaké vyhlášení slavnostní nebo představení těch... Aktuálně organizujeme 5 postupových kol v Čechách a na Slovensku. Specificky je to Hradec Králové, Ostrava, Lysá nad Labem, České Budějovice a Slovenská Nitra. Vždy participujeme při stavebních veletrzích, regionálních stavebních veletrzích. A z těchto postupových kol vygenerujeme 2 nejlepší dvojice každého oboru, oboru truhlář a zedník, ty nejlepší a ty pozveme vlastně do Prahy v září na veletrh For Arch, kde probíhá velké finále, a ze kterého zejdou úplně ti nejlepší řemeslníci druhých ročníků daného oboru. Pane Surma, ještě mi prozraďte, co se týče tedy soutěže SUSO. Jak vůbec probíhá to finále? Jak se to můžeme představit? Probíhá 4 dny. 4 dny chlapci pracují a prokazují své vědomosti. Ty vědomosti prokazují v teoretickém testu, který se týká samozřejmě jejich oboru. A dále prokazují vědomosti i co se týče, která souvisí s praktickou částí nebo možná s jejich budoucím povoláním a třeba soukromém sektoru. A potom mají rozdělené na disciplíny. Ty disciplíny se váží vždy k nějaké partnerské firmě, k
která garantuje odbornost toho hodnocení i té přípravy. A ti chlapci dostanou zadání a musí připravit v daném časovém limitu určitou disciplínu. U oboru Zedník staví artefakt z materiálu Poroterm na suché zdění Dryfix od našeho generálního partnera Wienerberger Cihlářský průmysl. A vlastně po ty 4 dny mají takhle těch disciplín zhruba 5-6 třeba obor Zedník. U oboru Truhlář opět jsme jim tam trošku přidali pro letošní rok, aby si ty ceny zasloužili. A vyzkoušíme si taktéž asi v 5 disciplínách. Chlapci jsou unavení večer, chodí brzo spát, co nám říkají pedagogové. A vlastně my postupně sčítáme postupně ty výsledky z těch daných disciplín, vzejde nám celkové hodnocení a to vlastně určí úplně ty nejlepší 2 dvojice v tomto ročníku v České republice a na Slovensku. Dobře, tak tedy děkuju za informace a ať se ročníky vydaří. Děkujeme. Díky.